škol, ještě jednou u čištění lyží po sezóně. Jak se čistí skin? Po sezóně jsem vám ukázal. Teďka ještě se může stát, že zjistíte, že máte ten skin už opravdu ohežděný, nebo se vám stane, že někde ho zatrhnete, nebo se vám odchlípne a už někde přilepit zpátky. Stane se na tom špína a je potřeba ho vyměnit. Pokud to využijete obchod, kde jste kupovali lyže, tam vám určitě ten skin vymění rádi. Nebo si koupíte skin vlastní a vyměníte si ho doma v garáži. Pokud máte kopyto nebo nějaký svěrák, není to problém. Skin jo, koupíte, na druhé straně toho skinu je vždycky návod, jak vlastně vyměnit celý skin. Co k tomu budete potřebovat? Žehličku, náhradní skin, papír nebo látku na dočištění potom pod tím skinem, smejváč. A já používám pečící papír, aby se to nespálilo, když budete rozžehlovat nebo strhávat ten skin. Tak, tady jak jsem říkal, tady mám trošku odchlípnutý ten skin a už nejde přilepit zpátky, ono to ani nedělá dobrotu, že ho přilepíte zpátky. Takže jak to odstraníme? Použiju na to pečící papír, kterým takhle přikraju ten skin, vezmu žehličku. Žehlička podle návodu, na návodu je kolem 110 stupňů, tak dáte žehličku na 110 stupňů, pokud máte. Pokud nemáte, tak musíte vyhodnout, aby se nespálit. A lehce přes ten skin budu takhle jezdit, abych zahřál to lepidlo. Po částech. Tak dám stranou. A pomaloučku budu vlastně ten skin odlepovat. Ono, jak lepidlo nahřáte, tak to je krásný, vždycky kousek. Kousíček. Vidíte, jak to krásně jde. Tam jsem se dostal do stádia, už to jde hůř, protože tady už nemám, už to není teplý. Tak zase vezmu ten sečící papír. Zde si jaké zatočím, aby se mi to tam nalepilo zpátky. Tak, vezmu žehličku a zase tu část, která nebyla rozehřátá, zase také to budu vyzdít. Žehličku. Skin a pomaličku, aby tam zbylo co nejméně toho lepidla, tak učili, aby se tím pak všechno směřilo. Takhle sundávám. Tak, už to je hůř, tak zase se tady takhle namotám. Lepidla je dobrý, drží. Se použiju papír, nahřeju. Tak, tohle už je vlastně poslední nahrávky. Opatrně s tou žehličkou nenechávat do vlastně její místě, abyste nespálili tu služby. Takže opravdu, tak, by to mělo krásně usloupnout. Tak. Skin je dole. No. Tak. Potom použiju, jak jsem mi říkal, ten smejvač. Posku. Trhnu si kousek papíru a pořádně vyčistím, je potřeba vyčistit tu plochu od přebytečního lepidla. Když to děláte dobře a pomaličku to nahřejete a hezky to budete strhávat, tak vám tam nezbude skoro žádné lepidlo, ale přesto je potřeba to odmastit. Jo? Tenhle ty prostředky to krásně odmastí. Musíme teda pak chvilku počkat, aby to bylo suchý. Já si pak vždycky ještě vezmu jeden kousek už toho papíru nebo látky. Je to jako vysuším, aby nám opravdu nezůstal žádný zbytek. Tak zkontroluji to pěkně rukou. Tam nic nezůstalo na okrajích. Tak a teďka to má vlastně připravený na to vlastní přidělání toho nového skinu. Vydám trnou. Kontroluji si tedy on, ale vždycky mám ten v krámě ty správní lidé, kteří vám to prodávají, tedy že jak vám prodají správný skin, to se nemusíte bát. Tak, teď to přilepilo trošku. Tak. Je to vlastně samolepka. Jo, takhle se odtrhne ta spodní část a patrně abyste tam dali správně, aby to pěkně bylo v tom, kde to má být. Takhle pomalinku, po části, po kousku, vždycky odloupnete, přiděláte. Odloupne se, přiděláte. Takhle se jede, aby byl vlastně ten skin byl v
té vyfrézované drážce té lyže. Když se nám na začátku podaří to dát úplně přesně rovně, se mi teďka nepovedlo, to se trošku ujelo, tak vždycky to jde ještě takhle na chvíličku odtrhnout a dát zpátky. Tak zkontrolujete, že vám to nepřesahuje přes hrany. Tak vlastně takhle jednoduše si doma můžete ten skin vyměnit, když budete chtít, budete mít čas, chuť a prostor. Jediné, co doporučuju, a to doporučuju i u nového skinu, nebo u nových lyží, když si koupíte, pokud vám to v obchodě neudělají, tak si na to myslete, tak je dobrý vzít zase žehličku, vzít ten pečící papír. A protože nevíte, jak to lepidlo, jestli bylo po celý ploše dobře rozprostřené na tom skinu, tak je dobrý. Takže pomocí pečícího papíru a žehličky to ten skin si i nový skin, i nových lyží to udělal, dělám to od nich taky. Přejedete si ten skin, aby to lepidlo se vlastně dostalo to je slušně rozteklo všude po celý ploše rovnoměrně a opravdu se přehodlo pořádně. A tím docílíte to, že se vám nestane, že by se vám ten skin nějakou nedokonalostí z výroby nebo něco takového mohl strhnout při lyžování. Tak. Jo, ten skin je krásně teplý, krásně do toho. A když to zatuhne, vychladne, tak víte, že ten skin je pořádně přilepený a nemusíte mít strach, že by se vám někdo zatrhl. No ale jednoduše si vyměníte svůj starý skin za nový a máte vlastně novou lyži.